Příjemný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila Martinu Mát. Ahoj Martino, buď u nás vítána. Ahoj Alžbětko. Ty jsi velmi inspirativní žena, maluješ krásné obrazy, vykládáš karty a mnoho dalších jiných věcí. No já se těším na naše povídání. Děkuji, já také. Prosím tě, jak jsi se k tomu všemu dostala? Tak to by bylo na dlouhé povídání, já to zkusím zkrátit, ale bylo to tak, že jsem měla zdravotní problémy a doktoři se se mnou neznali rady. Všechno se tvářilo, že je v pořádku z fyzického hlediska. A dostala jsem se tak vlastně na cestu, vnitřní cestu. A bylo to vlastně skrze malování. To malování mi velmi pomohlo vlastně při těch mých problémech. Čili ty jsi zažila takovou svoji transformaci, protože to všichni známe moc dobře, že vlastně to vypadá, že jsme nějak zvláštně nemocný a ono vlastně to jsou takové příznaky transformace. Ano. A v rámci toho vlastně jsi hledala sama sebe? Přesně tak. Uh-huh. A vlastně skrze to malování jsem se dostávala hloubš a hloubš do toho svého nitra a začala jsem zjišťovat, že vlastně nežiju sama sebe. Že jsem se dala na cestu, která vlastně nebyla vůbec tou mojí cestou, protože jsem vystudovala obchodní akademii a i přesto, že vlastně do nějakých svých 14 let, tak jsem se věnovala malování, ale potom teda ta cesta se vyvíjela úplně jinak a já jsem malování i tarot vlastně v těch 14 letech, tak se ke mně poprvé dostali tarotové karty a v té době jsem se tím zabývala, ale pak, jak jsem vlastně nastoupila na školu, tak to šlo úplně stranou a do nějakých těch 25 let, tak jsem šla úplně mimo. A právě proto mi nebylo dobře, to tělíčko vlastně mi to začalo říkat, nebo ten duch, bych řekla, tam skrze tělo? Skrze tělo, ano, začal promlouvat. A tím vlastně jsem se vrátila zpátky k sobě, k malování i k tomu tarotu. Proto i dneska tady asi jsem a předávám vlastně lidem, nebo inspiruju vlastně lidi k tomu, aby se taky dostali do svého nitra a aby se zastředili sami v sobě, protože jsem zjistila, že je to ta cesta, kdy pak vědí, kým jsou a kam chtějí směřovat. Čili ty pomáháš lidem skrze malování, pochopit sebe, uvnitřnit se a najít v sobě něco, co třeba ještě vůbec neznají. Něco, co netušili. Ano, dalo by se říct, že objevují staronové věci, protože oni to v sobě mají a třeba i dříve v nějakých minulých životech to mohli používat. A skrze tu tvorbu vlastně se dostávají do hloubky sebe, objevují tam ty skryté dary, ty talenty a dávají se často úplně na jinou cestu, než kudy šli vlastně doposud. A to malování i ten tarot vlastně mají jedno společné a to je vlastně tady to, že jdou ty lidi k sobě a k tomu sebepoznání, k tomu sebeobjevení, toho potenciálu. No. Je to vlastně i taková terapie, viď? To určitě. Protože když si vybavím tu dobu, kdy opravdu mi nebylo dobře, tak to malování sklidňuje a vlastně vzniká tam takový stav, já říkám flow, takového plynutí a ten vlastně pak umožní právě to spojení se sebou a postupně vlastně, když člověk se spojí se sebou, tak začne vidět ty důvody, proč vlastně ty věci se mu děly a dostává odpovědi na otázky, které by vůbec jako nečekal. Takže je to pro mě vlastně ta tvorba, ta malba, úžasnou formou právě k tomu poznání sebe. A proto jsem začala i
vlastně dělat intuitivní malování pro ostatní človíčky, kde vlastně to není nějak, nedá se říct, že bych učila lidi malovat, ale právě se společně dostáváme do toho flow a oni se pomaličku noří do sebe a rozkrývají vlastně ty věci, které jsou potřeba uvidět a pojmenovat a pak třeba i propustit, a aby ten člověk se stal vlastně svobodnějším, nebyl tolik ovlivňován tím, co si převzal vlastně ve svém životě postupně a stával se opravdu sám sebou. A máš třeba to intuitivní malování tematický, že třeba zvolíš ten den téma strachy a teď vlastně oni se tím skrze to malování dostanou někam hluboko do sebe? Taky děláme. Mm-hmm. To bylo nazvané malování pocitů. Mm-hmm. A právě se tam objeví různé ty emoce. Může to být strach. Bolest, trauma. Bolesti, ano. Mm-hmm. Zranění duševní. Citové. A ano. A právě potom člověk vlastně dává na to plátno to, co v tom jeho nitru se odehrává. A vlastně tím si to zvědomí a pak se s tím dále pracovat. A to ne vždycky teda je radostný to malování, viď? Nemusí být, no. Nemusí být, ale... Že u toho třeba si člověk i popláče. Ano. A vlastně vymaluje se z toho. Ale očistí. To vyventiluje, ano, že očistí, ano, se z toho. Ano. Takže ten průběh může být různý, mm-hmm, ale vždycky to vede vlastně k tomu, že tomu člověku se ulehčí, že se mu uleví. No, jasně. A oni si ty obrazy pak odnesou k sobě domů. A... Mm-hmm. No, pak je třeba, to mám hodně ráda, když malujeme s lidma, že oni malují obraz jako pro sebe, pro svoji duši. A to je vlastně hodně podporující, protože pak, když si to dílo svoje odnesou domů, tak s nima ten obraz stále může pracovat a vlastně podporuje v tom, kým jsou. A já vždycky říkám, že tak, jak třeba oni to vytvoří na tom kurzu, tak, že to není jako konečná, že kolikrát potom ještě mají třeba za půl roku pocit, že tam potřebují dodat nějakou barvu, mm-hmm, a je tam vlastně vidět ten pokrok i vlastně v tom jejich vnitřním světě. Jo, že už cítí, že tam je potřeba něco jinak. Takže tam se krásně odráží vlastně i ta změna jako uvnitř toho člověka. A já to teda pozoruju i u sebe, když vlastně tvořím, tak to byla různá období a ty obrazy jsou prostě každý pak úplně jiný. Hmm. Každý vyzařuje jako něco jiného. Kolik už jsi namalovala obrazů? Já... Desítky. Desítky, no. Už jsi měla i výstavy? Měla jsem výstavy. Ano. Teďko jedna zrovna taky běží. A stínují ještě diváci? No, už bohužel ne, protože to je do konce května. Tak to už nestihnou. No, ale na stránkách se dá, vždycky, když jako je nějaká výstava, tak tam můžu dohledat a můžu se přijít podívat, pokochat se barvami. Mm-hmm. No, já taky se tady kochala tými barvami, vlčí máky úplně miluju. A oni mají takovou zvláštní sílu, ta červená barva je taková rozzařující, posilující, ano. Dává energii a zrovna tento obraz tedy, já jsem ho vzala dnes s sebou, protože on je akorát do tady té doby, vlastně budeme mít červen, ano, budeme mít léto. Kvetou vlčí máky. Ano. A je to přesně, on nese tu energii vlastně jako povzbuzující, kdy vlastně všechno nabírá tu sílu, aby v létě vlastně mohli jsme pak mít plody a všechno kvete.
Takže on přesně tady to vyzařuje a dodává vlastně jako tu energii. Mě by teď zajímaly karty, protože prostě je vidět, že už je nějakou dobu používáš. Ano. Tak ještě teda drží při sobě, ale... Ještě drží, ale mají jsou... něco za sebou? Ano. A na co vykládáš lidem? No, hlavně poslední dobou lidé se mě hodně ptají na práci. Je to opravdu hodně teď časté, že už se necítí v tom, co dělají, že by to byla ta jejich cesta. Takže to je teď hodně, hodně jako aktuální téma a hlavně cítí, že by chtěli jako svobodněji jako nebýt v tom zaměstnání tak jako svázaní a aby si to mohli jako jít podle sebe. To tam hodně cítím a často se ptají, jestli jako můžou. Jo, jestli, že mají strach z toho. Že se třeba neuživí, nebo že nebudou mít odvahu něco nového začít. Přesně tak. Takže to je hodně o té práci. A potom jsou to takové ty dotazy, proč se mi děje to, co se mi děje. A to já mám teda hodně ráda, protože já spíš hodně se zaměřuji jako na ten osobní rozkvět. I co se týče těch výkladů karet, takže tam pak krásně ten tarot ukáže vlastně, co ten člověk, na co by se měl zaměřit, nebo odhalí vlastně ta témata, která tam dělají nějaké potíže a proč třeba se lidem opakují situace a podobně, takže to krásně dokáže jako vyzrcadlit. No samozřejmě vztahy, že jo? To je tak nejčastější téma. Zdraví a vztahy. No, ale já právě jsem ráda za to, protože u mě jako ta klientela je taková, že je to opravdu o tom rozvoji, že ten člověk jako se chce nějakým způsobem cítí, že tady to už jako ne, ale chtěl by vědět teda jako, co by pro něj třeba bylo vhodný a nebo právě spíš, co mu brání v tom, že se mu nedaří to, co by si přál. Martina, máme před sebou léto. Ano. Vykládáš třeba karty i na nějaké období, když se tím zeptá, prosím vás, jak si na dovolenou, bude všechno v pořádku nebo ne? Můžeme se zeptat. Jo, zeptáme se. Můžeme se zeptat, dobře. Jaký budeme mít léto? Určitě bude transformační dál. Myslím, že tam je to vždycky jistý, ale... Tak já tady takhle tři karty vyndám. Tak, no náročný léto to vypadá, že bude. Já se říkám transformační, že bude. Jako hodně. Vypadá to, že bychom se měli věnovat tématu jako opravdu zbavovat se závislostí anebo takových těch věcí, které jsou pro nás přežité. Které už nám jako fakt neslouží jako k ničemu. Jo. Už jsou zastaralé, už tady máme úplně novou dobu a my to máme opravdu všechno pouštět, protože jinak nás to bude stahovat dolů. A bude nám to bránit prožívat vlastně tu vnitřní radost, která vlastně z které všechno pak plyne. Já třeba co cítím, že bych měla říct, že je důležité vlastně tvořit z té radosti. Ano. Jo, že v tom našem vnitru potřebujeme prostě, aby jsme našli ten bod, kde ta radost je. Protože ona tam je. A s tímhle místem uvnitř sebe se spojit. A právě i vím, nebo jsem si jistá z mých zkušeností, že ve chvíli, kde se nám povede zastředit se, takže my potom i vidíme, které ty věci nejsou naše, nebo které jsou přežité, které nám posloužily doposud a víme, co máme vlastně pustit, jo, čeho se vlastně vzdát. A je to tady hodně teda o srdci a také o mysli, protože tou myslí jsou tam jako zkostnatělé vzorce myšlení, zase staré vzorce myšlení, a
které nás vlastně jako nepouští. Pak tady máme toho rytíře holí. Pokud my nezvládneme ty svoje vzorce myšlení nějakým způsobem nahlížet na ten svět opravdu jinak a smýšlet jako jinak, tak nás to nepouští, aby jsme mohli projevit sebe, aby jsme mohli být sami sebou. Takže já to vidím dobře, jo, protože je to fakt silná jako očista, to slovo, no, že opravdu se jako zbavit toho, co nám už neslouží. A pak se můžeme rozjet na tom divokém koni svým prostě a být sami sebou a nést to, co máme nést. Náročné léto. No, právě. Ale posune nás to obrovsky, nás to posune dál, posune nás to vlastně zase k tomu toho středu, zase zpátky jako k jednomu tomu samému, do našeho nitra. Tak Alžbětko, vytáhni stěžejní kartu, kam se teda dostaneme, pokud si tady tím projdem. Ano. Tak. Ta mě oslovila. Hojnost, výborně. Tak jo, vede, opravdu ty karty říkají, že tohle, když my zvládneme, opustíme to nezdravé, když to takhle řeknu, tak nás to vede opravdu k hojnosti, k prožívání radosti, k naplnění vlastně i tomu vnitřnímu a budeme šťastnější, no. Budeme prostě žít sebe. Tak se těšíme na léto, bude transformační, ale velmi silně. No. Který léto nebylo poslední době transformační. Přesně tak. No. Takže ono to bude ještě nějakou dobu. Viď? Ano, ještě bych řekla pár let. No. Já bohužel taky, ale už s takým lepším pocitem. Teda. Jo, už opravdu se to jako... Už tam je cítit, že to světlo nebo to lepší už začíná jako se víc prosakovat. Viď? Ano. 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 Že už jdeme, že už, jak bych to řekla. Že ta podpora toho světla tady daleko větší. Ano. A netrvá to tak dlouho, všechny ty procesy, kterými asi procházíme, jsou zkrácenější nebo jsou urychlenější, protože není to tak dlouho a není to tak bolestivý pro lidi. K tomuhle bych právě, co vnímám, takže dřív my jsme šli tak, že jsme jako, jak se to říká, ta cibule, že jsme loupali ty slupky. Ano. A teďko já vnímám, že už se to jako přehouplo někam jinam a že právě proto i to dělám, je lepší, nebo je vhodný teďkon ta doba, že už je nastavená i energie země na to, aby jsme šli do toho svýho středu. A z toho svýho středu, že už jako není potřeba nějak zbavovat se těch slupek, že ve chvíli, pokud my se spojíme se sebou, tak ono to začne odpadávat úplně samo. A to teďkon ta doba jako nastala. Takže si myslím, že i pro nás to bude už jako úlevnější. A, ano, věřím tomu. A veselější. Určitě. takže takhle. Martino, mě tady lákají i tyto kartičky. Ty jsou moc hezky. Co to je za karty? Tak to jsou karty, které jsem nechala vyrobit podle mých obrazů. A dají se používat teda různými způsoby. Dají se třeba rozložit tak, že vidíte ty obrázky a který vás zaujme, tak vlastně ten vám něco sděluje. Každá ta karta nese své poselství, protože i ty moje obrazy nesou každý své poselství. No a takže může si člověk vybrat ta, která vlastně z těch kartiček ho zaujme. A nebo se s nima dá pracovat úplně stejně jako s tarotem, kdy vlastně je zamícháme. Mám je zamíchat? Vytáhneš kartu ještě? Ano, ano. Takže já ještě zamíchám. A jsou to karty, bude vlastně je plánovaná kniha, která už teď má teda název a jmenuje se Proměny vědomí v obrazech. A v té knize vlastně je popsána i ta moje cesta, jak jsem se dostala vlastně k malování, ke kartám. A jsou tam výklady právě k jednotlivým těm kartám. Takže já to zamíchám. Ano, ano. A teď na co mám myslet? Jaký budeme mít? Na léto nebo jen tak? Jen. Tematicky? Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak.
Jsou moc pěkný, mají moc hezkou energii. Děkuji. Tak to mě oslovuje. Ano. Mhm. Takže to jsou váhy a ono to koresponduje v podstatě s energií letošního roku, bych řekla. Spravedlnost? Mhm. Mhm. Zase mě to vrací, já to říkám, tady opakuju neustále, ale je to o tom středu, no. O tom rovnováha. Ano, dostat se do rovnováhy, vlastně vystředit sám sebe. Protože oni jsou trošku, tady můžeš si všimnout, že jsou trošku takový jakoby v pohybu ty váhy. Mm-hmm. A my neustále musíme se zaměřovat na to, aby jsme tu rovnováhu vlastně jako udržovali. Protože bych řekla, že v tady tom systému, tak jak je nastavený, tak i když se člověk do té rovnováhy dostane, tak si ji nemusí udržet jako pořád stabilně. Takže je vhodný se opravdu na tady to zaměřovat. Mm-hmm. A taky ještě mi tam vlastně k tomu vede to, že je ta, že vlastně symbolizují jako tu vyšší spravedlivost, že spravedlnost jako taková, jakou my tady jako lidé nazýváme, tak ta je postavená trošku na něčem jiným, mm-hmm. než jsou vlastně ty vesmírné zákony a ta božská spravedlivost. Mm. Takže to je ještě jiný rozměr, mm-hmm. který my nejsme schopni nějakým způsobem obsáhnout, ano, viď? Přesně tak. Mm-hmm. No a je taky o vlastně jako nesouzení, jako nerozlišování, že je něco špatně, anebo že je něco dobře. Mm-hmm. Že pokud, že třeba lidi ke mně často přichází, ale ono to tak je. Někdy máme pocit, že se nám děje jako něco špatného, ale třeba když by si člověk vytáhl tady tu kartu, tak ona mu říká, že je to vlastně jako učení toho života. A že dojde k určitému poznání a pak uvidí, že tam byla ta spravedlivost právě ta vyšší, že ho to vlastně vedlo k tomu pochopení těch hlubších vlastně souvislostí a tak. Hmm. Hmm. Mám ráda tu kartu vůbec jako takovou, jako spravedlnost, kdo by neměl rád, že? Ano, ano. No. A i to se dá u tebe nějakým způsobem obstarat? Jakože... Ano. Jo? Jsou teďkon je vlastně kniha s kartama, tak je v předprodeji. Tady je ukázka teda, mm-hmm. jak bude knížka vypadat a můžou si diváci, pokud by se jim líbila, tak můžou na stránkách najdou. A v tom vlastně jsou popsané jednotlivé karty? Ano. Výklad ano, těch kart. Ano. Mm-hmm. Je to obrazový průvodce vnitřním světem a úrovněmi vědomí. A výňatek z knížky, jenom taková ukázka. Dělo se něco, čemu jsem nerozuměla. Věci kolem mne se měnily, okolnosti nedovolovaly jít nadále stejně jako dřív. Už nešlo naskočit do toho známého starého vlaku. No, především proto, že ten vlak už nebyl. Smysl, který to dávalo dřív, se rozpadal. Vlastně jako by teď ten smysl nedávalo nic. No a takže vlastně ty karty vedou k tomu pochopení třeba, co se v člověku odehrává. Protože já všechny ty obrazy, které vlastně jsou tam vidět, tak to byla vždycky určitá úroveň, mám i prázdnou kartu, určitá úroveň vlastně toho mýho jako postupování, teď nevím, jako sama v sobě, no, když to takhle řeknu. Mm-hmm. Jo. A poznávání sama sebe. Vlastního vývoje. Mm-hmm. Mm-hmm. Takže hodně se mi stává, třeba když byly výstavy, tak že vždycky přišel nějaký človíček a oslovil ho nějaký ten obraz. Takže vlastně i na tomhle základě já jsem pak se rozhodla, že udělám karty. Mm-hmm. Protože ten člověk pak říká, no ale to je přesně ono, to, co ty mi říkáš, to je přesně ono, co já čím si teď procházím. A říkám, no tak si tě přitáhl ten obraz. Takže to byl i takový impuls k tomu, proč, no.
Teď to bylo třeba rok 2012, zážeh. To je krásný. Takže ten byl, jako to jsme všichni čekali, že to bude, to jsme čekali, že to bude jako snažší cesta, ale... Marti, vlastně to je číslo 8. Ano. Osmička je číslo letošního roku. Je to tak, takže si to vytáhla opravdu pěkně. A příští rok bude 9. Jo, a příští rok bude 9, ano. A krásně to vlastně na sebe navazuje, protože v tomto roce my máme vlastně najít tu rovnováhu, najít ten svůj střed a z toho středu už pak se odvíjí jako všechno. A jsme daleko víc schopní poznat, kdo opravdu jsme, najít svoje pravý jméno, když bych to takhle řekla. Mm-hmm. A vlastně na to navazuje pak ten příští rok ta 9, která je o tom poznat vlastně tu pravou, to pravé jméno, to, kdo opravdu jako jsem a co nesu, co předávám, co mám předávat vlastně jako tomu světu. A ještě k té osmičce se ale vrátím. Já bych jsem ráda divákům poskytla takový úžasný návod na to, jak se zastředit. A nejenom jakože energeticky, ale i fyzicky. Mm-hmm. A teď nevím, jestli to mám předvést, ale asi ne. Asi to když nějak tam teď nezbouráš světla a říct, tam to nevadí. Je to, postavíte se? Ano. Postavíte se a vlastně děláte jako pánví ležatou osmičku. Ano. No, nožky trošku víc od sebe, ale tou pánví vlastně ležatou osmičku. A ono to opravdu to jako funguje úžasně, že chviličku nedělat to zase dlouho, ale fakt cítíte, že ta energie je jako a že to jde do toho našeho středu. Takže krásně se dá takhle vlastně vyrovnat jako v sobě. Jo, to je taková jenom lehká aktivace takovým, síly. Ano, takovým snadným jako způsobem. No. Mm-hmm. Třeba budeš mít ke každé kartě nějaký cvik. Třeba to tak přijde. Takže. Máme tady celý cvičení u toho nejlépe. Ano. Tak ono je potřeba i pracovat s tím fyzickým tělem, což já jsem ze začátku vlastně té mojí duchovní cesty, tak jsem na to tělo hodně jako zapomínala. A všechno jsem to vnímala tak spíš jako energeticky, ale po pár letech jsem vlastně zjistila, že to nejde a že to tělo mě tady vlastně jako nese. Je spojený se zemí a ta země a tělo mě tady drží. A čím více já jsem vlastně s tím tělem jako v souladu, tak tím více vlastně se otevírají pak i ty věci jako ty duchovní, energetický. Takže to bych řekla, že je hodně jako důležitý. To je pravda. To je takový odrazový mustek, viď, to tělo. Přijímač a vysílač. No. Marti, my ti moc děkujeme. Já taky děkuju. Děkuju, Alžbětko. Děkuju. A těšíme se na příště. A třeba si ti tady objednáme jako dvorní vědmu. S tělocvikem. S tělocvikem, ano. Tak jo. Měj se krásně. Ty taky, Alžbětko. A my divákům přeju krásné léto.